Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Krásné, dobré ránko. Já vás zdravím u novýho vlogu. Dneska je pondělí a jo, trošku ztrácím hlas asi z klimatizace, jak v práci, tak v autě. Každopádně už se chystám trošku takhle, protože mě to čeká pár dní na chalupě s tetou, s dědou. Není pondělí, neděle, dneska je neděle ještě. A zítra by měla přijet i Kačka do tábora za tetou. Měla by přijet teda i moje budoucí švagrová a můj bráška, budeme zase takhle všichni pohromadě a já takovýhle sešlosti úplně naprosto zbožňuji. Já jsem takový hrozně rodinný typ. Děda o mě říká, že jsem slepice, co si nahání své kuřátka k sobě. Tak asi jo. Každopádně teda já jsem takhle dostatečně přichystaná, ještě se teda na sebe vemu šatičky a samozřejmě si sem dám tady tu věc z vlasů a ještě se musím zbalit. Odpoledne tak mě Dany odveze k Motolu, kde máme sraz s tetou, kde mě vyzvedne teta a s tetou pojedeme právě na chalupu. Tam přespíme a zítra dopoledne pojedeme k ní domů. A dneska večer, nebo respektive v noci, máme v plánu i s dědou prostě a s tetou a s mojí sestřenicí s Kájou, tak pozorovat Perseidy. My jsme teda pozorovali někdy v červenci, jsme tam byli okolo poloviny července na chalupě, ale jediná Perseida, která spadla, nebo která byla vidět, tak já jsem se zrovna v tu chvíli otáčela na dědu a na tetu, který stály za mnou, takže oni ji viděli a já ne. A mimochodem, nevím, jestli je to Perseida, anebo Perseid. My se tak jako dohadujeme, teta říká Perseid, já říkám Perseida, Kája taky říká Perseida. Teď jsem se tak jako pomenula, že vlastně říkám i Perseida, takže řekněte mi, jak to je správně, jako můžu se podívat na Google, že jo, samozřejmě, ale no, to je jedno. Teďko ještě chce, aby mi Dany namaloval nechtíky na nohou, protože potřebuji udělat pedikuru. A jo, jakoby udělám si pedikuru, ale namalovat to si vždycky nechávám od Danyho a pak vyrazíme. A že se těším na to nebe. Vypadám strašně, jo, ale tak prostě už mě znáte, že vždycky se tak nějak ukazuje jako v zajímavých krácích, takže je to asi úplně jedno. No ale já jsem ještě tady takhle poznamenat, že vlastně docela spontánně jsme si se sestrou, s mojí Kačenkou a rozhodli, že uděláme si takový jako sesterský trip do Itálie a pojedem prostě na pár dní do Itálie v září. A hrozně se na to těším a začínám pomalu, ale jistě plánovat. A já bych chtěla od vás vědět, jako, jaký typ jste vy, jo? Jestli jste takový ten plánovač, že prostě už takhle dopředu, měsíc dopředu máte naplánovaný itineráře. A nebo jestli jste ten typ člověka, co se nechává jako spíš vozit na vlně toho člověka, co to plánuje, že spíš jako necháváte všechno na těch druhých. Já jsem rozhodně ten první typ, že prostě všechno musím mít naplánovaný, protože jak jsem ADHD, tak jakmile nemám něco naplánovaného a daný prostě jasný řád, tak já vím, že nestihnu bez nic a nemám takovou tu motivaci jako vyrazit teda někam a prostě udělat ten výlet nebo tak něco. Takže já potřebuji prostě takovýhle nějaký řád, nějaký plán. Co jste mohli vidět vlastně, když jsem před 2 rokama, to jsou 2 roky, to je strašný, kdy jsem jela sama, nebo letěla sama do Itálie na pár dní. Kdy jsem jela do Gaety, tak já si pamatuju, že jsem měla vlak brzo ráno, někdy před 7 hodinou. A že jsem měla normálně nastavený budík, všechno, že jsem i vstala, ale jako vstala, jako že zbudila jsem se, ale chtělo se mi vůbec vstávat vyloženě jako z postele, takže jsem si řekla, že vlastně nepojedu v těch 7, ale pojedu jakoby dalším vlakem, ne autobusem. A už se mi úplně posunul ten program a už jsem vlastně nestihla úplně všechno. Vím, že jsem vás chtěla vzít i
na Skaleska na takovou túru, kde je Montaña Spaccata, Grotta del Turco a takhle, a že jsem vás tam tenkrát nevzala. Hrozně jsem toho litovala a nadávala jsem si, ono to možná v tom videu asi, nevím, úplně už se nebavím, musím se podívat znovu na ty videa, já se nevybavím, ale myslím si, že jsem tam jako moc nedávala na sobě znát, ale byla jsem na sebe tak strašně naštvaná, že jsem prostě nejela tím ranním autobusem, teda ne autobusem, vlakem, protože fakt, kdybych tím jela, tak vlastně ušetřím 2 hodiny navíc a za ty 2 hodiny se tam dá úplně v pohodě dostat a taky bych mohla být víc u moře a blablabla, prostě znáte to. Ale to tady jako okecávám strašně, no každopádně jsem chtěla říct, že se těším, že už začínám plánovat právě takhle ten náš tripíček sisterský a že mám v plánu natočit tam. No, pokud všechno dobře vyjde, tak vyjdou 3 videa, protože my tam budeme na 5 dní, 4 tak nějak zhruba celý dny a ten 5. letíme hned brzo ráno, takže vlastně 4 dny a máme v plánu jet určitě do Neapole, kde Kačka, nevím jestli úplně byla, když u nás byla v Itálii kdysi dávno, a Neapol je nádherná. Tam jsem vás už taky několikrát brala. Miluju Neapol, je tam spoustu co objevovat. Hlavně jídlo, tam je to fakt jako hodně o jídle. Potom chceme jít do tej Gaety, o který jsem mluvila před chviličkou, kde je ta Montaña Spaccata, moře, prostě vylezeme tam na skály, tam je nádherný výhled na celý to Tyrenské moře a je tam ta Montaña Spaccata, ta Grotta del Turco, je tam takový kostelíček a další den chceme jít do Positana. Plán je takovej, že bychom tam vlastně do Salerna jeli vlakem a ze Salerna z přístavu bychom jeli do Positana lodičkou, nebo prostě lodí, parníkem, nebo nevím, prostě trajektem, nevím, čím se tam jezdí, ale teď to zpátky k aktuálnímu dění, ježišmarja, to se tady k aktuálnímu dění. Jdu si sundat ty natáčky tady, co jsem normálně nosí přes noc, ale já jsem to dala dneska ráno, s tím, že několik hodin to mám teďko na sobě a jdu se převlíknout do těch šatů a nějak ukecám Daniho, aby mi udělal ty nechty a vyrazíme do... na chalupu. Krásný večer. Dneska je pondělí a jsme u tety. Tady užívám poslední minutky sluníčka. Můžete slyšet z mýho hlasu, tak pak nemluvím dneska. Nemluvím, no. Brplám. Něco s hlasem, nevím co. Z klimatizace. Je nám krásně, vy? A včera k nám bylo krásně. Thank you.
zdravím vás zase takhle po trošku delší době, co jsem se vám neozývala. Ale nakonec jsem byla nemocná a nebyl to jenom hlas klimatizace, který mě opouštěl, ale byla jsem nějaká nachlazená a pak mi i skončila dovolená, tak jsem se vrátila do práce a měla jsem spoustu práce a málo volného času. Ale dneska ráno jsem se snažila sestříhat tady ten vlog, nebo snažila, prostě pustila jsem se do stříhání tady toho vlogu a zjistila jsem, že by byl hodně kratunkej, tak jsem si říkala, že vám ještě zapojím dnešek. Nahrává mi do karet i to, že včera mi přišel balíček z HM-ka, můj očekávaný, který jsem chtěla, aby přišel co nejdřív. A jo, kdo viděl můj poslední haul, který už je na kanále, tak ví, že jsem si objednávala v HM-ku šaty, kde jsem spletla velikost a objednala jsem si místo SKM-ko. A ty šaty jsou i teda docela krátký, tak jsem si objednala XS-ko a chystám se spojit tady ty dvě velikosti dohromady, abych si udělala jedny šaty, které mi padnou podle mých představ, to znamená ten střih, který ty šaty mají, ale trošku delší, protože si tam našiju vlastně a volán z té velké velikosti, co mám, takže za dvou šat udělám jedny. No, myslím si, že jsem teďko vysvětlila strašně složitě něco, co šlo vysvětlit jednodušejc. No. Kromě šatu jsem si teda objednávala i dvoje boty, protože jsem zjistila, že mi chybějí černý pantoflíky. A já teda moc černou nenosím, ale na doplňkách si myslím, že je to docela základ. Takže ano, ke konci léta jsem si objednala černý pantoflíky, ale já se léto prodloužím v Itálii, takže mi to nějak moc nevadí. A taky jsem si tam objednala jedny takový docela trendy boty, nebo boty baleriny červený, takový třešňový červený, protože si myslím, podle toho, co vidím tak různě v obchodech teďko, že tady ta barva bude hodně trendy na podzim, tak jsem se nachystala. I když teda nechci, aby skončilo léto ještě, tak už mám bodky na podzim, takhle baleriny. I když ty baleriny asi vynosím i do nějakých chladnějších teďko dnů a večeru už taky bývají docela chladný, takže je vynosím i už i teď. No a já vám ukážu asi teďko rovnou, o jakých botech a šatech mluvím. Ale vypadají ty šaty, o kterých mluvím, jsou takovýhle krásný bavlněný s áčkovou sukínkou. Takhle. A jo, tady obě ty velikosti M-ko i S-ko. A S-ko ne, XS-ko jsem si objednávala. A to XS-ko teda mám v plánu si nechat normálně, že mi to sedí hezky přes to tělo. A z toho M-ka si ustřihnu volánek a prodloužím si je, takže budu mít takové jako, budou úplně stejný, jako jsou teďko, jenom prostě dole budou mít volánek. A jo, tím pádem je budu moc nosit, protože oni jsou fakt strašně krásný a mají hrozně hezký materiál, takový, fakt je to 100% bavlna. Akorát tady mám rozbitej šicí stroj, takže to neuděláme spolu, neušijeme to spolu, ale budu to muset odníst švadlence, aby mi to udělala, no. Takhle jinak vypadají ty baleríny teda, co jsem si objednávala. Takovýhle úplně jako obyčejný, týhle tý třešňový barvě, také s mašličkama. Já vám ukážu ještě ten kód, kdyby se vám líbily. Tak, mám je teda ve 38 a takhle, nevím, jedno z těch čísel je ten kód. A ty pantoflíky vypadají takhle, takovýhle úplně obyčejní ťapičky, ale říkala jsem si, že budou dobře vypadat k těm šatům třeba například. Jo, a navíc mi fakt černý pantofle chyběly. A zase vám ještě ukážu ten kód. Pantofle a otevřený boty si vždycky objednávám ve 39, ačkoliv já mám teda 37, nebo 37,5 přesně nohu, tak já mám fakt ráda, když ty pantofle a sandále tak jsou jako větší. Líbily se mi tam i tady ty detaily takhle zlatý. A vlastně ještě jedna věc, co jsem vám chtěla ukázat, tak stavovala jsem se v Rossmanově zase a neodolala jsem a chtěla jsem vyzkoušet další produkt od tady té značky. O tady té značce jsem mluvila už v minulém vlogu. Mám krém na obličej, denní krém a krém na tělo. A ne, že bych teda byla až tak moc spokojená, že bych si potřebovala strašně nutně koupit i další produkty, ale no, chtěla jsem vyzkoušet a pak mě k tomu vedlo i to, že na mě vyskakují všude možně na Instagramu, na YouTube, v reklamách, různě po internetu takovýhle balzámky odlečovací. A já jsem zvyklá a jsem i moc spokojená už léta letoucí s odlečovacím olejem od Nuxe.
takový tý řady růžový, ale prostě měla jsem náladu něco vyzkoušet a hlavně jsem byla fakt jako zinfluencovaná tady těma balzámkama. Když jsem tam pro smenu narazila na tohleto, tak jsem si řekla, že jako proč ne, že to vyzkouším. A už jsem ho teda i zkusila. Jsem ho teda i vyzkoušela takhle. A musím říct, že není vůbec špatný, že vlastně jako pracuje se s ním jinak než s klasickým olejem, ale ono i tohle je takový prakticky jako olej. Ono se to nejdřív rozetře v dlaních nebo mezi prsty. Voní po borůvkách. Ne teda úplně nějak extra, ale jo, celkem fajn produkt. My jsme vyrazili s Danem na večeři do města. Hádejte kam? A hádejte na co? Samozřejmě na pizzu a jdeme do Sosire k Salvatorovi. A dneska nám budou dělat společnost Danyho kamarád a jeho rodina. Tak jsme si řekli, že vezmeme tam na dobrou pizzu. Oni jsou totiž ze severu Itálie, vero? Sono del nord. No někdy u Benátek, nevím, jak se to přeloží česky, prostě Rovigo. Každopádně bych se chtěla tady s vámi rozloučit. Já doufám, že se vám byl líbil. Byl takovej trošku chaotický možná. No, od všeho něco. A jo, uvidíme se když tak u dalšího videa. Nezapomeňte mě sledovat, kdo mě ještě nesledujete. A sledujte mě i na mém Instagramu, který najdete dole v popisku videa, jako vždycky. A jo, vy tam dáte. Čau. Čau.